6. Osa 15, kotouč 10, to stejné druhá strana, to znamená 15 a 20 je 35 kg, kettlebell 12 kg, výborně. Časomíra nachystaná, lavička nachystaná, Marcelka taky, takže jdem na to? Takže počkej, já to jenom otočím, takhle, mám konečně režim letadlo, takže točíme to podruhé, takže start, 9 minut nastavených, takže Marcelko začínáme za 7, 3, 2, 1, teď. Pojďme. 1, 2, 3. Dobrý, pauza. Časomíra dobrá. A můžeš zase. A udělej, jestli můžeš 2 jenom. Pojď. 1, 2, paráda. 5. A máš za sebou půl minuty. No. A zás pojď. 2. Pojď. 1. Paráda. A ještě druhý. Paráda. Perfektní. Máš za sebou 54, 55 sekund. A máš 7 opakování, tak pojď. Pojď. 1, 8. Pojďme. 9, paráda. Máš ještě 2,40. Pojď. Nebo teda minutu 40. Pojď. To je 10. že? Co? No, vidíš, paráda. Minuta 20, tak pojď. Je 1. Hop. Paráda. Ještě máš minutu a 5. A 11 opakování máš za sebou. Pojďme. Paráda. Ještě 45 sekund. A máš 12. Pojď. Hop. 13. A ještě 30 sekund. To je 14? Super. Chceš ještě jeden, 15. Pojď. 17, 16. Pojď. 15, paráda. Vytřeb ruce a jdem na kettlebelly. A jedem. 1, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Paráda. Pojď. Podél těla pěkně, pořádně to vystřel nahoru. 3, 4, pojď. 5, perfektní. Další. Pojď. Pojďme.
Perfektní. Pojď. Perfektní. To máš kolik? 30? Tak pojď. Pak to spočítáme. Pojď. Pojď, Marcelko. Pojď ještě, hop. Perfektní. A ještě dáš 5 a 5 na každou ruku, tak pojď. Pojďme. Už to ber. 1. Pojď. 2. Pojď. 3. Perfektní. Pojď. 4. Pojď. 5. A ještě 5 na druhou. Hned to ber, ať to stihneš. 1. 2. 3. Pojď. 4. 5. A ještě, Marcelko, uděláš 5. Rychle. Pojď. To je nejjednodušší cvik. Pojď. 1. Pojď. 2. Pojď. Dáš to. 3. Dobré. A trastry, jo? Nadechni se.